Bohdan Karásek. Zření. Bělavé střídy oblaků viděl si pozdě k ránu. Toužil se opít jejich rosou. Myslel si tenkrát, že vlny oceánu umějí znít jen Doloroso. Viděl si přeludné moře vzdouvat se všehomírem a toužil sáhnout za obzor. S nadějí toužil si v zpěvu sirén zaslechnout serafínský chór. Tak jako přelud, který vězníš, dřív nebo později tebe uvězní, tak i tvá touha zdá se trestem. A chorál, jenž tak sladce zní, pojednou vzkypí rozběsněným prstem. Kryj se a vzdoruj tomu víru, chceš-li se ztratit v peřejích. Nezměníš nic, a tak se smíř. Mrtev je Bůh a čertvem hřích, neb za mravnost je cesta na pranýř. Kolíbáš koráb jak své batolátko, ať se již paluba dávno prohnívá a touhy mrtvé klamem žijí. Hle, jak zní modlitba žíznivá oltářem lži, šalebnou sakristí. Pobožně klečíš, před jakým však Bohem, kdo ti to vštípil bludné zdání, že v klamu žírné símně semení. Snad jednou prozřeš, zmaten z nenadání, tím, co je vlastně prozření. Vyslechli jsme verše z pera Bohdana Karáska, recitoval Alfred Strejček. A nyní se v nedělní matiné zaposlouchejme do hudby v podání Státní filharmonie, kterou řídí Jiří Bělohlávek.